Motor je připravený skládat. Podívej, jak tady je málo místa pro těsnění. Reynolds. Co mám dělat? Nezavezej ji. Musíme namazat válce řádně. Tak, motor je připravený pro skládání. Všechny plochy jsou vyčištěné, odmaštěné, všechny závity jsou přečištěné i pro kotevní šrouby, ať tam není náhodou silikon, ať nevadí při skládání. Motor je připravený skládat. Pan Grossman to má nachystané úplně tip-top, jak kdyby to mělo jít někde na výstavu. To je správné tady toto, protože k tomu už se nebudeš vracet. Pan Grossman říkal, že vojenský motor musí být kaki barva, takže já z černé, tak jak jsem to měl připravené, původně jsem to ještě narychlo přestříkal. 138 se dělali jenom zelené. Žádná jiná barva na motorách nebyla. Jako nebyla ani na civilních? Ne. Všechny skříně, všechno šlo v zelené barvě, protože největší odběratel byl vojsko. Jo? Takže a motory byly všechno zelené. Aha, tak je, jako něco tam bylo černé, jsem podle toho usoudil. To už je oprava. Asi tak. No. Jak jsem se díval, tak to už je opravované. Jak vana je vyvařovaná závit, jo? Tak nevím, jak je hodně deformované, abych použil těsnění, které tam je, jo? A k tomu trošku podmázném silikonem. Jo, tak to možná bude vhodnější potom kombinovat s tím. Ano, kombinovat, ať to náhodou nějaké nerovnosti, ať to všechno zakryje. Já jsem se úplně těšil na to, pane Grossman, dneska. Ani jsem se nemohl dočkat z práce, až přijdu. Že se do toho... Ten černý se mi líbí. Jo, jsem právě, ale není celý, je tam tam půlka, myslím, že to by mohlo stačit. Výborné. Mně se líbí to, že ho použijem i s tím těsněním papírovým. Nesmí se ho dávat hodně, protože potom by se to mohlo projevit ve vaně na oleji, na čističi oleje. Podívej, jak tady je málo místa pro těsnění. Toto je technologický otvor. To je jako známka, na kterou se usadí skříň a dělá se zbytek. Jo, že se obraví, jo? Ano. To je fakt málo. A to se nějak nezadělávalo, aby to těsnilo? Ne. To se nechávalo být, jo? No, vidíš, tady máme ten sám málo místa, ten otvor jde přes šířku těsnění prakticky. Tak jak je otočený motor, jak ho máš ve stojanu, tak se to výborně dělá. No a vy jste si ten stojan ještě vidím aj natřel mezi tím, co ale tož barva... Tak u nás na dílně nebyl taky pěkný, vy to chcete mít všechno tip-top. Teď dáme těsněníčko. Říkajte, co vám pomáhá. Dobré. Tak, nasaď pěkně na díry. Nasaď. Tak. Je to odmaštěné, je to vyčištěné od starého těsnění, od starého silikonu. Kdyby to nebylo už několikrát opravované, tak bych to tam nedával, ale že už je to několikrát opravované, takže to už nemusí být tak ideálně rovné, tak silikon tento všechno zatěsní. Už i v opravnách to dělali papír a silikon. Kdysi série šla jenom na papír. Tak, my máme. Reynolds. Pojď se podívat.
oni jak navařovali skříň ze spod, tak to zvedli a prakticky tu nemá kde olej přes to téct se vracet. Jako co, malá díra? Jako, že tam je malá tam už je mezerka? přímo skříň. Jo, takže by se to co mělo zbrusit? Musím to zbrousit. Aha. Tady mezera je, ale tu není, že? Tu. Ne, není, to je málo. Pro olej to je, když já to přitáhnu, tak to je 5 desetin. Tady by měla téct olej do nádrže zpátky, jo, z vany. Tu už není žádná mezera mezi žebrema, protože oni ze spod navařili závit, jo, byl špatný. Zkusíme zvednout. Jo, my zase tam budeme vidět už ten tvar, že? Tak to nevádí. To bude trochu... Nech to tu, jak je to. No. Vidíš? Jo, navarek. Aha, jo. Vidíš ho? Vidím, no, že to je... Je to zvedle, to má být zároveň. Otřem silikon a namažem znovu. Já tam mám nějaké čisté hadry i v autě. Já mám hader dost. Máte dost? Já už nemám v noci čem spát, já mám všechny pyžama tady roztráné. To už tam dosti přede mnou mastil. Ale to je chyba v opravnách, protože v opravnách spravovali závit a udělali vysoký návar, měli ho udělat z druhé strany, měli ho udělat ze spod, ne zevnitř. Tu zrovna v tom místě je ta džura na tom deklu, no, tu někde. Tady máme jenom 5 desetin. A tu ten olej nemůže protéct zpátky do nádrže z celé motorové skříně. Že to je, zbržďuje ano, to. jak seš ve sklonu, jo, máš motor jako olej vzadu, potom jak ho vyrovnáš, on se ti nemůže dostat do nádrže už zpátky. A že bych to chtěl vidět, jak se to odlévá. Normálně piskové formy, nadělají formy a zalijou. Začátek 10 válců měl problémy, že měli problém s usazením jádra vnitřku, že jedna strana měla jenom 4 mm stěnu a druhá měla 8 a skříně praskaly. Jo, že jako vycentrovat ten více, když to olivali, protože to se muselo hledat potom, jo, a upravit tak, aby ty skříně byly všude stejně silné. Proto a při výrobě, proto máš tady ty technologické otvory, na které se to hodí, na ty známky, jo, a dál už stroj pokračuje jenom v programu, který má. Nejhorší je čistit šroubky, které jsou škaredě znečištěné. Já to dám do misky od solviny, těch tady mám hrozných. Zaleju to naftou, nechám to 1 den v tom, pak to hodím do té míchačky, párkrát zatočím rukama a pak se to jenom hodí do sitka. Sito pod horkou vodu na umývadle. No a šroubky jsou čisté. No, byste měl ukázat. Jo, ukážu. To je taková, co jdou dál. Těšíš, jako my jsme zvyklí nevyhazovat žádné věci, co jsme kdy upotřebili, takže i ten soudek jsme nevyhodili. Tam, když vypiješ pivo, tak si soudek necháš, jo, a upravíš ho. Tak, když rozebereš motor, nahážeš do klímku šroubky, jo, a zaleješ naftou. A necháš to tam 1-2 dní, podle toho aj týden. Pak to vezmeš. Tak se to očistí, rozpustí. To je ta stará škola,
na všechno používáte naftu. My jsme naučeni kupovat drahé věci nafta. Toto byly ty nejhorší věci. To už se očistí hadrou. Šroubky tak jdou pěkně, jo. Tady toto jsou samé sponky takové, to jde blbě, ale šroubky jdou dobře, jo. No, teď už je to lepší. Teď už jsou tady 2 mm. Tady máš 18 šroubků, tak je tam nehaš. Co to máte? Už jste tež přešel na elektromobilitu? Ale to je normální vrtačka, akorát, že jsou to ty nadstavky na goly, takže použiju normální vrtačku jenom na rychlejší šroubování. Že budeme po staru dělat? Co? Ale jo, já mám i po staru, neboj se. Jenom těch šroubků bývá hodně. Je to dost, no. Tak jo, tak vám to povolím, no. Tak, vzali jsme to do kříže. Všechno se musí postupně, ne dotáhnout jeden na pevno, jo, ale všechny jako postupně na určitou sílu, na cit, tak. Jak vidíš, jenom mírně ten silikon, že se vytlačil ven. Nesmí hlavně dovnitř, do olejového prostoru se nesmí protlačit, nebo on jak se uvolní potom, tak ti sedne na hrubý čistič oleje a dělá to problém. Víte, co jsem tam našel, pane Grossman, v té nádrži? Já jsem tam, myslím, že tak z 10 perovek tam bylo. To tam muselo cestovat už jako celou Desítek. Perovky. Ne, to jak já jsem sundával. Fakt? No, já jsem je nevytahoval, nechal jsem ti je tam. Já myslel, že to tam bylo celou dobu. Tak to je. A z čeho to je? Z čeho to spadlo? Odkud to spadlo? Z těchto šroubů. Těch matek. Dáme trošku benzínku. Čistit, nalakovat. Tu mám část od středivky oleje a tady jsem našel na štítku další značku mečů. Takže jo, evidentně ten motor opravdu byl vojenský, že těch značek je tam víc. Nejenom jedna, jak jsme s panem Grossmanem našli předtím. Od středivku jsem měl původně černou, pak jsem viděl na nějakých motorech na obrázkách, že to mají bílé, tak jsem to udělal bílé a pak mi pan Grossman řekl, že by to mělo být stříbřenkou. Jo, hliníkové věci, no ale tak ne. Nechám to tak. A to myslím, že, nevím, jestli to je hliník. Je to hliník? Není. No, takže to může být takhle. No a to, že to jste mě zarazil, že se to dělalo v zelené, všechny bloky i pro civil. Ano. Tak já jsem myslel, že to bylo rozdělené, tak proto jsem to dělal do černa. Ne. Takže to na černo začali potom až 815 deseti válce, no. Potom eurovky začaly na modré barvy. Tak to možná z toho jsem si to zafixoval, no. Že ty 148 nic se neděje. Nepamatuju jakoby až Důležité je, že máš věci natřené. Teď tady chystáme těsnění pod olejovou nádrž. Tak, toto je důležité. To je tak tenké těsnění tady, že tady je důležité dát ten silikon. Už trošku z toho ještě tam olej někde byl zatečený, jak se s tím točí, za těma přepážkama. No to trochu černé bylo vyteklo. To bylo olej, nebo... Tady jdu na to.
Ale po jedné, ať ji někde neschováš do motoru. Víš, tak se jinak dělá, když je to přístup k tomu, neležíš u toho. To je jasné, je to otočené, tak je to jak s pacientem na operačním stole. Já normálně ale mám z toho radost, že to dáváme na tu zelenou. Jako mi se to začíná víc líbit. Toto je sání z hrubého filtru oleje. Z nádrže. V nádrži je olej. No. A přes ten hrubý filtr ti to nasaje tady tato trubka. No, jo? No. Jde to tady tou trubkou až dozadu do olejového čerpadla. Jo? Mm-hmm. A to olejové čerpadlo ti potom vrací tlak dopředu. Mm-hmm. To se taky nějak čistí, když se mění olej, ne? Toto ne. Co? To sitko se nečistí při výměně oleje. Při výměně oleje ne. Ale sem tam někdy je dobré to vyčistit, když budeš mít podezřelý na tlak oleje. Ale když budeš dodržovat hygienu oleje, no. Že nebudeš do konvy, kterou zaléváš na venku a padat do ní listí, naleješ olej a potom naleješ do motoru z té konvy. Tak. No já jsem to nikdy neměl otevřené, tak se ptám, jo, že jsem to, tak. Vidím to poprvé, tak jestli se to nějak má dělat nebo něco. Hrubý čistič máme, jo? Měl jsi tam tady toto těsnění, jo? No. A zkus donesi nové. Jo, to je tak splasklé? Nebo co? Ano, ale to ne, zkus tvrdost. No, že toto je měkčí. Daleko měkčí. No. Toto je silikon a toto je guma nějaká. A co, tak je lepší tam nechat toto? Já nevím, to je už šťaplé. Ale když to dáme na silikon, jo, pomůžem tomu, tak tam dáme nové, protože nám už by to nemuselo se, víš, těsnit, protože už je to smačklé. Tady to bude úplně ze spodu motoru, to jsme nenalakovali, ale je to tady odkaz na zelenou barvu původní, to jsme chtěli schválně tam nechat. Zátka na vypouštění oleje je s magnetem, jo? A ona drží špony na sebe, když tam nějaké jsou nečistoty, tak jich na sebe naváže. Tak ta zátka se vždycky musí čistit při výměně oleje. Že je lepší vyžíhat, to znamená nahřát nad plamenem tu podložku. A podložky měděné víc najednou na drátek, jo, pověsit, nahřát a hodit do misky s vodou. Jako schladit hned? Schladit hned. A ona zůstane měkká. Tak jak se uhlíkové ocely kalí, tak ty měď žíháš. No dobře, já myslím, že ona, že když vychladne, jsem si myslel, že už zase stvrdne, ne? Takže ona jako zůstane chvíli. Ne, a ona ti, když ji dáš do šuplíku a necháš ji tam rok, tak je znovu tvrdá. A je tak, takže to potom nějakou dobu můžu použít. Tak a tady s citem, protože je to kov a hliník a když zablbneš, tak strhneš závit hliníku. To mají unakat, proto jsem ti říkal, že musíš originál hadici. Ona tam tak vychází akorát, když ji dáš dlouhou, tak už ti potom vadí na bečce, víš, tady. Že to je jenom, a ona vydrží dlouhou dobu, než stvrdne.
pak vyměnit za novou. No tak to my nebudeme. Tím tou teplotou, víš, a stářím. Jo, to už my toho nepůjdeme. No, ne, určitě ne. Jdem točit motor? Ano. Sám nebo co? Sám? Co mám dělat? Nezavezej ji. Už jsem pochodil. Nechej, pusť. Trošku jo, že se musí posunout. Na díru. Mimo díru. A je máš. Bude píst, kroužky vyměněné. To jsem chtěl všechno vidět, jak to budeme dělat. Ale ty chceš jít do rána? Nechci, tak já už to chci startovat. No. To je jednoduchá věc. Že bychom to nastrojili nějak. Nastrojíme. Máte naftu? Benzín tvůj. Jo, jako teď to čistíme. Ano, čistíme od pohanování a po prachu. Tak a jeden po druhém. Jo? Mhm. Pod každý hoď 2/10 podložku. Aby nespadla, jak s tím budeme hýbat, tak uděláš tak. Ano, šefe. Musíme namazat válce řádně, protože byly odmaštěné, byly suché. Tak a musíme je připravit, aby jsme mohli skládat i písty, musíme rozdělit pístní kroužky, musíme namazat písty, jo. Poskládáme, riskneme, že při měření vůli už to bude komplet, takže při měření vůli, které zůstanou dobré, už to necháme tak, jo. A jiné sundáme a spravíme podložky. Ale to, když jste dělal takový motor, sám to tež trvalo, než jste ho udělal kompletně, že? Za kolik jste? Měsíc. Za měsíc motor, že? To se nedá nějak jako urychlit, to je krásné. Nejhorší je to čištění. Víš? Hlavně ty dosilací plochy. Však vidíš, jak no, jako jo, že se s tím člověk jako... Ty jsi to udělal a já po tobě čistím dosilací plochy, protože vím, že tam nesmí zůstat starý silikon, staré těsnění. Musím zkontrolovat plochy, jestli jsou rovné. A jestli to chceš dělat dobře a nechceš se k tomu vracet, tak to musíš udělat pořádně hned na poprvé. Učil jsem se, jak to tam budeme nasunovat. Co? Jak to tam budeme nasunovat, jsem zvědavý. Já tam mám velké kladivo. No.